Zdravím. Dobrý večer vám všem. Zdravím vás a vítám vás tady jménem naší základní umělecké školy v Moravských Budějovicích. Rok s rokem se opět sešel a máte možnost se tady s námi znovu setkat na adventním koncertu, který jsme si pro vás s kolegy a s našimi žáky i vašimi dětmi mnohými připravili. Takže mi dovolte, původně jsem měl, vzhledem k tomu, že 30. výročí nachystaných 2000 slov, paní ředitelka říkala, že je to fakt hodně, tak jsem zkusil několik vět a to prý bude mít na závěr paní ředitelka několik vět k vám. Takže já jsem velice rád, že jste přišli v tak hojném počtu. Doufám, že vám nebude zima, že si to krásně užijete. A přeji vám nejenom krásný advent, který probíhá, ale krásnou přípravu a prožití nadcházejících vánočních svátků. A teď už příjemný poslech. Thank you.
Vážení a milí hosté, než zazní poslední skladba v podání jazzového souboru, dovolte mi, abych vám řekla už zmíněných pár vět. Za prvé, já bych chtěla strašně moc poděkovat všem, kteří se podíleli na dnešním programu, na dnešním koncertu, který si myslím, že je byl zdařený. Děkuji pedagogům, žákům, ale jak zmínil už kolega, i vám, rodičům, kteří nám velmi pomáháte. Co říci závěrem, buďme na sebe milí, ohleduplní, přeji vám do toho roku 2020 pevné zdraví, hodně osobních, pracovních úspěchů a pomáhajme si. Krásný rok 2020.